Team Nine Pandas se nebude účastnit Majoru, předělali se trochu stickerky a vyskytl se velmi závažný bug. Giveaway je na konci videa. Majoru se nebude účastnit ruský Team Nine Pandas kvůli problému s Fízy. Všichni víme, jaká je aktuální politická situace, ale nečekal bych, že jim to neumožní účastnit se největšího CS2 eventu. Místo Nine Pandas nastoupí tým Gamer Legion. Hlavně si nezapomeňte opravit vaše pickems. Moje máte v tomto videu, pokud byste si je chtěli udělat tak, jako je mám já. Než se vrhneme na další bugy a úpravu stickerek, tak který máme sponzora. Sponzorem videa je stránka Silver Skins, kde můžete své skiny prodat rychle, bezpečně a výhodněji než na jiných stránkách. Pokud použijete můj kód TRIBE, dostanete navíc 5% bonus na všechny skiny, které prodáte. Naštívením stránky mě hodně podpoříte. Máte zde na výběr z několika platitých metod, jako je bankovní převod, Revolut, Paypal nebo i krypto. Celý proces je jednoduchý a mají ho podrobně vysvětlený na jejich úvodní stránce. Na Silver Skins můžete dosáhnout 5 úrovní podle hodnoty prodaných skinů, za které budete dostávat lepší procenta při dalším prodeji. Odkaz máte v popisku videa. Ohledně stickerek tady máme dvě zprávy. Jedna je ta, že Team Line Pandas asi nebude mít ani své stickerky. Proto se na kapsule stále čekalo, aby nemuselo Valve dělat dvě rozdílné kapsule. Tak to by kapsule měly vypadat. Bohužel nejsou v obchodu, ale myslím si, že je tam za chvíli najdeme. Druhou novinkou je předělání stickerek. Týká se to těch zlatých, přesněji přidání černého okraje u nápisu Copenhagen 2024 PGL. Osobně se mi víc líbilo to předtím. Schválně mi dejte vidět dolů do komentářů, co se vám líbí víc. Payton 2K, snad to říkám správně, narazil na tento zajímavý bug, kde T mohlo plentnout bombu na nuku ve skvíky. Když jsem si o tom četl dál, tak vyšlo najevo, že to je jen pouze vizuální bug. Jde si to odvodit i tím, že Payton 2 po něm několikrát vystřelil, ale nedostal ani asist. Problém je, že toto dalo info, že se bomba plentí, takže pokud by se to stalo na Majoru, tak je to pro enemy team velká výhoda. Můžeme doufat, že to byla jenom nějaká mimořádná chyba, která se víckrát nebude opakovat. Druhý problém je skákání. Určitě jste si všimli, že někdy se zaseknete na rovné zdi a nevyskočíte tak vysoko. Krásně to ukázal Jasper, snad mu nekomolí jméno, na svém Twitteru. Tento problém si myslím, že se neopraví a možná ho uvidíme i na Majoru. Nezapomeňte se zapojit do městíční giveaway za nechání komentáře. Více informací máte v popisku. Děkuji Xafonovi za členství Force. Tady máte další videa, na která byste se mohli podívat. Já vám děkuji za slednutí a zatím ahoj.